tom hadovi hľadá informácie. A máme to. Tohle je krajta mřížkovaná. Krajta mřížkovaná? Ano. Krajta mřížkovaná je jeden z největších hadů na světě. A žijí po celé jeho východní Asii. Jeden z největších? Jak velcí můžou být? Dorůstají velikosti až 6,5 metru na délku, což jsou 4 lidé stojící si na ramenou. Většinou žerou malá zvířata, jako krysy a ptáky, ale žerou i psy, kočky, prasata a dokonce malé medvědy. Krajty běžně na lidi neútočí, ale je lepší držet se běžný odstup. A jsou otravné? Správně je použít slovo jedovaté. A ne, nejsou. Ale mají obrovskou sílu. Proč teda myslíš, že je ta krajta v kleci? Někteří lidé je mají jako mazlíčky. Možná se jí někdo zbavil, když nakladla vejce. Chudák krajta. Musíme jí dostat i s jejími vejci zpět do divočiny. Do města přeci nepatří. To je skvělý nápad, Leo. Uvidíme se dole.